Čau, vítám u nového videa. Dneska se kouknem. No vlastně tohle je moje první video, tamto ty dvě videa, to bylo můj kámoš, že jo, znáte. No a jinak by se nám chtěl ukázat dneska, nebo spíš popovídat si o tom, jak jsme byli na kolech včera. Takže včera jsem byl na kolech a totálně vydejchaný, takže přijedu domů. Vychlastám celý džus, řeknu. Jo, počkejte, já si vzpomenu. Jo, říkám, co bude k večeři? A máma na mě. Hníček od peří. Já jsem myslel, ty vole, jak chcípnu, tohle nesnáším. Takže jsem šel kouknout na motorku, tak jsem se trošku chvilku pojezdil. Možná pak budete mít tam nějaký fotky, přidám. A jinak, čekejte. Jo, stihni mrtko. Ale to byla fuška, jako. Doufám, že máte kytky, máte rádi kytky. Takže, jestli, počkejte, jak to bylo, já vám něco řeknu. Počkejte, já si vzpomenu. Jo, jestli máte kytky, tak víte, co pomáhá. Jestli váš křeček, jako jestli máte křečka nebo potkana nebo cokoliv, on se vysere a vy to dáte do kytky, tak to úplně luxusně roste. Jako to pak tady můžete vidět, jak to pak hezky roste. Vidíte? To pak takhle hezky roste, no. Jako dobrý, no. Pak to hezky roste. No a doufám, jestli pro tohle video by bylo všechno. Jestli se vám líbilo, tak dejte like, jestli ne, tak bohužel dislike. Můžete ji odebírat. Tak děkuji. Tak čau.